Smlouvání, smlouvání, smlouvání. Všechno je to jenom o smlouvání. Zaklínač se odehrává ve středověkém slovanském světě, kde smlouvání o ceně daného produktu nebo dané služby bylo daleko důležitější než cokoliv jiného. Pokud jste hráli zaklínačské hry, tak víte, že smlouvání v nich není nic extra. Přijdete k zadavateli zakázky a smlouvat můžete vždy jen velmi omezeně. Pokud byla základní cena, ku příkladu 200 korun za přízrak, sice máte tu možnost zkusit se dohodnout i na 300, ale upřímně, to se mi snad ještě nepovedlo. Ile? Pane, já v řeču tyhle peněz neviděl. Většinou jsem svým protřelým smlouváním schopný získat 10 až 20% původní ceny navrch. Nicméně Geralt z knihy je schopen vytřískat ze svých zakázek mnohem víc. A my se nyní podíváme na to, jak se smlouvání odehrává v knize. Konkrétně zabrousíme do dvou povídek, z nichž obě jsou nyní velmi dobře známé, protože obě sehrály svou úlohu i v novém Netflixovém seriálu. Jedna povídka se jmenuje Zaklínač a pojednává o tom, jak Geralt bojoval se Strigou. A druhá se jmenuje Konec světa a pojednává o Geraltově střetnutí s Torkým, tím nezbedným čertovským Silvánem. A to je také ta povídka, kterou my začneme. V téhle povídce se totiž dozvíme, podle čeho lidé vybírají základní cenu na danou potvoru. A mají na to něco jako ceník, nebo spíše knihu. A velmi zajímavé na tomhle je, že v dané vesnici, což byla myslím Dolní posada, z knihy recitovala stará seschlá babka, která ani neuměla číst. Jak může babka, která neumí číst, recitovat z knihy? Inu, jednoduše. Kniha byla totiž velmi stará a byla psána v prvotních runách. A pro vesničany by tak bylo velmi nákladné nechat někoho studovat takhle stará umění, která se více hodí do magických knihoven a citadel. Proto vždy vybrali jednu dívku, kterou stará, jak oni říkali, babka, učila. A tak se od někoho, kdo kdysi dávno v minulosti runy jednou přečetl, předávala zkušenost z generace na generaci. A tyhle babky uměly většinu knihy z paměti. Tahle kniha pochopitelně nebyla jen o tom, kolik platit zaklínači, ale třeba v ní stálo také, jak si poradit s čertem, který sere do studny, nebo co se špatnou úrodou. Babka se vždy jen podívala na obrázek, který k danému problému byl, potom zavřela oči a spustila. A tohle se tam psalo právě o zaklínačích. Na obrázku bylo rozcuchané strašidlo na koni s obrovskýma očima a ještě většími zubisky. V pravé ruce drželo obrovský meč a v levé měšec s penězi. Když se babka na rytinu podívala, spustila. Vědmák zván taktéž zaklínač. Volat jej jest velmi nebezpečno, avšak nezbytno, pakliže s hnusotou a netvory jinak poradit si již nelze. Tehdy pouze vědmák pomoci dokáže. Nutno dát ti pozor, aby se člověk vědmáka nedotkl, neboť z toho prašivinu chytit ti může. Dívky a ženy mladé před ním nutno skrývati, neboť vědmák smilný jest nadmíru vševelikou. Dovedete si asi představit, jak se musel chechtat Marigold, který si málem ukroutil hlavu, jak souhlasil, že každičké slovo sedí. Ač vědmák převelice chtivý a zlatalačný jest, nedávat mu více než za vodníka groš, neb půl druhého, za kotolaka stříbrné groše 2, za vampíra stříbrné groše 4. Geralt si po této citaci jen posteskl a vzpomněl si, jak to byly krásné časy. Ale později všechny vyškolil v tom, že jejich ceník a jejich kniha jsou velmi, velmi zastaralé. Nicméně nyní už máme základ toho, z čeho asi vycházely základní ceny na daná monstra. Jsou prostě někdy sepsány a šířeny jako tiskovina. Ale jak tedy samotný zaklínač smlouvá o ceně? K
tomu se budeme muset vrátit o pár desítek stran zpět k povídce jménem Zaklínač. Ona je povídce se Strigou. Tahle Striga byla králova prokletá dcera. Bude za ní tedy logicky více peněz, než za jakéhokoliv netvora někde v Horní Dolní. Konkrétně se jednalo o 3000 orénů. Stejně velký rozdíl jako i v ceně je tady i ve smlouvání, jelikož se prostě jinak smlouvá s králem, než s nějakým vesničanem. Nejenže může zaklínače jen za onu drzost zavřít či jinak strestat, ale král prostě není zvyklý na věci čekat. Většinou také nemá hluboko do kapsy a tak může vystavit nabídku, doslovně královskou, a to nejen na zabití kdejaké potvory. Král chce prostě výsledky. Chce je rychle, chce je bez potíží a chce je bez čehokoliv jiného, co by jej mohlo zaneprázdnit od věcí, které on považuje za příjemnější nebo za důležitější. Zrovna tady to však ne úplně platilo, jelikož se jednalo právě o královu dceru. A tak se Foltest, což je on král, angažoval přeci jen o trochu víc. Navíc nechtěl jen, aby někdo potvoru prostě a jednoduše zabil. Chtěl ji odčarovat. Chtěl svou dceru zpět. Jak jsme si řekli, tak s králem není radno smlouvat a navíc 3000 za Strigu je celkem velkorysá cena. Nicméně byla tu ještě jedna nabídka. Na tu samou nestvůru v tom samém hradě. A sice od prostých lidí. Proč by ale prostí lidé nabízeli své peníze, když zaklínače, mága nebo kohokoliv jiného, kdo by Strigu odčaroval, zaplatí sám jejich panovník? Lišela se totiž prvně cena, ale hlavně i úkol. Lidé nenabízeli zdaleka tolik, co král, ale za to nechtěli Strigu odčarovat. Chtěli jí pouze zabít. Už z toho byli unavení. Chtěli prostě co nejrychleji s netvorem pryč. A Geralt tuhle nabídku poprvé slyšel od Velerada, půrkrabího vizimského. Ten mu nejprve povídal o celé té historii toho, jak se Striga narodila a tak podobně. Pokračoval tím, že je Striga zužuje už celých 6 roků. A to je první věc, co přidává na ceně. Neboť za 6 let se jí jistě pokoušelo vysvobodit spousty lidí. Od zaklínačů přes mágy až po potulné rytíře. Geralta pochopitelně zajímali právě jeho kolegové zaklínači. A Velerad mu odvětil, že jich tam skutečně pár bylo. Ale jakmile se všichni z nich dozvěděli o tom, že je Strigu třeba odčarovat a ne jen zabít, ihned odjeli. Jeden z nich, jeden zaklínač, se však o tuhle zakázku skutečně zajímal a dokonce se za Strigou vydal. Inu zemřel a Striga prý roztahala jeho střeva po celém paláci. A to je další skutečnost, která zas a znovu zvedá cenu zakázky. Byl tu však ještě jeden zaklínač, který nejprve, když uslyšel královu nabídku na odčarování Strigy, začal si balit. Ale později nabídku přijal. A přijal ji právě z onoho důvodu, že se od prostých lidí objevila druhá nabídka, druhá cena a druhý úkol. Bez králova vědomí se potají se zaklínačem sešlo několik místních a chtěli, aby Strigu zabil a nikoliv odčaroval. Tenhle zaklínač si tak nejprve oblížel místo a když později vyrazil vstříc netvorovi a poprvé jej spatřil, otočil se na patě a zmizel. Ve vzduchu tak stále ležela ona nabídka prostých lidí. Ona nabídka byla vlastně zaklínačskou zálohou. Jelikož král chtěl za vše svou dceru odčarovat, nevyplatil by ani orén někomu, kdo by ji zabil. Mimo to by se na daného jedince také snesl králův hněv. Nicméně, tak jako Geralt, sami už asi tušíte, jak nebezpečná Striga vlastně je. Když by šlo Geraltovi o krk, neváhal by Strigu usmrtit, jen kdyby to znamenalo, že on sám bude žít.
Nabídka od prostých lidí také pochopitelně nebyla tak vysoká jako ta od Foltesta. Když se Geralt zeptal, kolik dali dobří lidé města Vizimského dohromady, Velerad tázavě odpověděl. Říká se, že 800? Načež Geralt jen lehce zakroutil hlavou. Velerad ale pokračoval. Další pak tvrdí, že 1000? Geralt mu pověděl, že to není vskutku tak moc, zvláště když lidé mají ve zvyku přehánět. Král dle něj dává 3000. A odčarovat je někdy jednodušší, než zcela zabít. Geralt se tedy zvedl a zamířil do paláce, do toho nového, neboť ten starý byl domovem netvora. Velerad jej však ještě zastavil a ptal se, jak to bude s oním druhým návrhem. A na to Geralt odpověděl. Nač spěchat, pane půrkrabí, při práci se může stát nějaké neštěstí, ať už budu chtít, nebo ne. A až pak by se ti rozumní lidé měli zamyslet, jak mě uchrání před královým hněvem a měli by nachystat o něch 1500 orénů, o nichž se tu celou dobu mluví. A takhle, dámy a pánové, smlouvá zaklínač o ceně své práce a své zakázky. Jen pro doplnění příběhu, i sám Foltest byl celou věcí už unavený a vyhledal zaklínače, aby mu řekl, že jej nečeká žádný trest, pokud by Strigu v sebeobraně zabil. Ale jak všichni víme, Geraltovi se nakonec podařilo kletbu zrušit a král Foltest tak získal svou dceru zpět. Pokud stále ještě koukáte, tak to znamená, že se vám podobný obsah líbí a tak mě můžete navštívit i na streamu, kde zrovna hrajeme Zaklínače 3, kterého společně doplňujeme i podobným lorem z knih. Taky děkuji všem patronům, kteří se o tohle video zasloužili.